Dámy a pánové, zdravím vás u nového DLC na hru Far Cry 5 pod názvem Horrors of Darkness. Když se vypravíme zpátky v čase do Vietnamu, tak jsem strašně zvědavý, jak to v tom Vietnamu bude vypadat. Jdeme se přímo podívat na hru, samozřejmě hra se dá, DLCčko se dá koupit samostatně, stojí nějakých 12 euro, ale 100% je lepší si koupit kompletně Season Pass, který vychází na nějakých 30 €. Tak jo, jinak hra je v češtině, jmenuje se to tady Hodiny temnoty a my se tady jdeme na to, přátelé, podívat. In war, you don't always get to choose who lives and who dies. All you can do is stand with your brothers, come hell or high water. And if you're lucky, everyone makes it out alive. I had a good crew, one of the best. We were brothers. 2 miles out, hold your fire, gunship suppressing the LZ. Fucking Chavez. That guy was a live wire. Had a choice between jail or the army, and the stupid fuck picked the army. Quit reading, Yoko. You're missing the war. War's already over, Chavez. 30 seconds, LZ's hot. Oh Lord, you bless this man. Hey, sing it for me too, Moses. Sure. Pray I don't accidentally shoot Yoko. Yeah, you'll need divine intervention on that one, brother. Look sharp, men. Here we go. Place on 2-5, check the fire from the tree line, 1 o'clock. My job was to ride shotgun. That's why they called me... Cowboy! Light those pricks up! Watch it, they got a 50 caliber down there. It's an ambush! Abort! Abort! Life on 2-5! We're going down! In war, you stand with your brothers, come hell or high water. And if you're lucky, everyone makes it out alive. I'm G.I. Muswan. Where you go to? What is your mission? James Kenneth. Sergeant, U.S. Army. Serial number, Romeo Alpha 46. No! Tell me, or you die! James Kenneth, Sergeant, U.S. Army. No. Serial... Tell me now! Là cùng lỗi cái gì đâu. Giết nó đi! Kết thúc việc này thôi! Sarge? Do me a favor, cowboy. Sarge! Chân miệng đây! Tiếp theo là mày! Ty zasraný rejzo žroute. Ty půjdeš jako první. Tôi sẽ đến ở đây. Tối nay thì báo sẽ đến ăn thịt nó. Đủ lời. Nó đứng ở đây. Hãy xem coi trực thăng đã ngưng trái chưa. Your helicopter is close by. Sẽ xử nó sao? It was burning too much when they found you. Thả nó đi. Sau khi chúng ta bỏ đi. Fighters. They're ours. Chúng nó đang tấn công à? Tôi không biết. Chúng đó rồi. Chúng có nhìn thấy chúng ta không? Tôi không nghĩ như vậy đâu. Oh shit. Fire.com, tell the radio D, tôi đang trên đường tới đây.
Tak jo, přátelé, vítám vás mezi Vietkongama. Samozřejmě, někteří už pokapali, to je úplně ta nejlepší zpráva, ale už se těším, až vezmeme nějakou tu zbraň a konečně jim nakopeme tu jejich prdel. Oh shit, tady se něco bude dít. To je špatně. Oh, do prdele, zase nějaká zdrhačka, to nemůže žádný Far Cry začít prostě tím, že nebudu utíkat. To je ale vážně každý, ty blaho. OK, tak jo, drhneme pryč. Budeme asi tady tu mať. Tak doufám, že se jich rychle zbavíme. Parchantů jedný. Tak, potřeboval bych už nějakou zbraň nebo něco do ruky, ať je můžu taky nějak trošičku poškádlit. To se škádlívá, když se pro ně rádo mývá. Au, do prdele, oni ale mají rádi rakety. Čekej. More fighters. Scratch one enemy helo. Dobrá, takže jsme se jich asi teda nakonec přátel zbavili, najděte trosky svého vrtulníku, OK, už jdu na to, šéfe. Tak, všiml jsem si přátelé, že ze startu hned, že on dokonce aj jakože mluví, konečně se nějak vyjadřuje, takže úplně to je super, to se mi strašně líbí teď, ty bylo na tom. Jinak když tak napište mi svůj názor na tohle DLC, samozřejmě určitě jste už u někoho viděli. Tak samozřejmě asi nebude to druhý Vietkong, to by byla škoda, ale slyšel jsem tady nějakou kozenku. No, tady nějaké kozenky pobíhají. Najděte svoje vybavení v troskách vrtulníků. Tak jo, jdeme přímo za nosem, tam co si hoří, ajajaj. Instinkty přežití. Prováděním tichých zabití pomocí zbraní zblízka nebo tichých zbraní získejte talenty instinktu přežití. Ty vám usnadní nepozorovaný boj. Talenty budou účinné, dokud vás neodhalí. Pokud vás odhalí, ztratíte všechny, ale dalším nepozorovaným zabitím je získáte zpět. Wow, tak to je super. Tak jo, tady máme teda asi popsané ty instinkty, tak jdeme na to. Talent adrenalin vám umožní rychlejší pohyb pod dřepu, také automaticky označí všechny nepřátelé v okruhu 10 metrů. Talent duch snižuje hluk, který vydáváte při chůzi, sprintu a dopadu, také snížení poškození při pádu. Talent šestý smysl automaticky označí nepřátelé, kteří vás mohou odhalit, také bude odrazovat dravce od útoku na vás. Talent predátor vám umožní označit nepřátelé pomocí dalekohledu přes zeď, zároveň automaticky označí nepřátelé v okruhu 20 metrů. Wow, to je docela dobrý. Takže tady tak akorát stealth akce, to bude to nejlepší, co můžeme udělat. Tak jo, a co mám tady s těma parkantama dvouma dělat? Tak jo, nějak, ale, počkat, co pak to máme? Jo, bambusovou tyč, ty vole, tak to jsem si přál. Počkej, kámo, já tě hned zlikviduju. Tak, dalšího. Nice, jak ho pěkně jebl tou bambusovou tyčí po hlavě, ale zbraň, no super, to se mi líbí hned ze startu. Tak, tady máme teda nějaké ty naše věci. Ten žádné náboje neměl, to je hodně v prdeli. Python 2-5, on guard. Anybody there? Python 2-5, read you loud and clear. This is Firebase Echo. A flight of Navy fighters reported seeing your crash site 5 clicks due west of us. We got our hands full here, you gotta come to us for extraction. Those Navy jets just hammered enemy positions about half a click northeast of you, so be careful. How copy? Copy that. I'm coming to you. Python 2-5 out. Tak jo, přátelé, podíváme se tady konečně na mapu. Wow, ty blaho, nevypadá, že by byla malá, takže určitě tak 2-3 hodinky si zahrajeme. A my se máme dostat na místo extrakce na základnu Echo. OK. No, vypadá to, že když to tak jakože nějak celý projdeme, tak by to mohlo být docela slušný. Jinak tady máme, přátelé, nějaké výzvy, že máme zachránit nějakýho Jokera, Mosese a Křupana, že jsou ztracení, a pak tady máme nějaké osvobození jihovětnamských zajatců, nějaké protiletadlové kanóny, zlikvidovat velitele NVA, zajištění táboru, získejte zapalovače. Wow, je tady toho docela dost, tak uvidíme. Tak, to nás nezajímá jako operace, tu pojedu sám, tady touhle z tu hru.
No, uvidíme, co nám teda hra připraví. Možná to bude mít teda nějaký příběh, nebo možná jenom půjde o to, že budeme teda muset se dostat na to místo, kde to máme určený a bude konec hry. No, uvidíme, no. Tak jo, já se teda docvakám, tam těch 200 metrů. Tam máme nějaký tábor. Tichý pohyb, hodíte je shooter T-čkem. OK, to jsem potřeboval vědět. Tak jo, já jdu teda hodit shooter po někom z nich. Tak, tu máme jednoho Vietkonga, tam je druhý Vietkong. Kluci, aport. Vietkong, aport. Tak si žere tát? No, konečně. Já už jsem myslel, že to bude hodně dlouho trvat. Tak, jeb ho pěkně po palici, super. Vrhací předměty, to už ale všichni známe ze základního Far Cry, přátelé. Tak, co tu máme? Přečíst. Operační rozkaz USA Fragope 44 Macve Saigon nadřazeno opros P-43. Původním cílem operační rozkaz P-43 změněný. Poslední letecký průzkum odhalil nové pozice 100 mm protiletadlových kanónů umístěných na východě od naší pozice. Cíl mise byl změněn, potlačte činnost těchto zbraní a zničte je. Očekávajte smíšený odpor o síle praporu v celém operační oblasti. Místo a čas extrakce zůstávají nezměněny. OK, takže máme asi zničit ještě aj nějaké děla protiletecké. Kurňa puzňa. No, zatím to teda vypadá, že to může jít úplně v klidu potichu. Jako máme bambusovou tyč, to je hlavní základ. S bambusovou tyčí to zvládneme hodně, tábor v západním údolí, OK, takže. Počkej, vzdušný úder? Použijte dalekohle stisknutím, zavoláte vzdušný úder, ty krávo, wow, tak to jdeme vyzkoušet, přátelé, to chci vidět. Tak, tady máme tábor. A jak to tady pořešíme, kurňa? Tak já se půjdu tady asi nahoru podívat až. Čekat. Jak to tady vypadá s váma kluci? Tak. Tady máme pár Vietkongů. A tam jich je taky pár. No, já nevím, jestli je to dobrý nápad. Nic, mrtneme to tam, uvidíme, co se stane. Já to jebnu všude, aha. Tak už něco letí, už něco padá, ne nic. Tychopotko. What the fuck? Zajištěn a neodálen, tak, ale to bylo hodně velký masakr, přátelé. To zatím se mi to líbí, ty blaho. To vypadá hodně dobře, jestli to může používat celou hru, tak to je úplně super. No samozřejmě, že ne, jo. Wow. Ale líbí se mi, vážně, že on se umí ozvat, prostě, že on řekne, že jo, to jsme udělali to, nic, já se půjdu zkusit podívat do tábora. Bych potřeboval nějaký AKáčko nebo nějakou zbraň prostě. Máš něco u sebe, Vietkongu? Nemáš, munice do pušky, takže puška tady někde bude. Puška, no. Zajištěn tábor, nechci přesouvat těla, kdo z vás měl, tady je AKáčko. Tak jinak asi všechny zbraně budou stejné jako v základním Far Cry, ale tak co bychom chtěli, že jo, taky. Tak, já to tady pozbírám, ale aj brokovničku, jo? No, tak jako brokovnička by se hodila. Ne, necháme si AKáčko. Tak, bambusovou tyč, potřebujeme aspoň minimálně dvě, jinak to by bylo úplně v prdeli. Tak jo, no, zatím hra nevypadá špatně, přátelé. Tak jo, přátelé, máme tady nějaké ty výzvy a to asi, jakože když uděláme, tak dostaneme nějaký perk nebo něco. Jdeme tedy na to. No, chtěl jsem říct, hra DLC nevypadá zatím špatně, uvidíme teda, jakou herní dobu to bude mít. Tak, vrhací nože, já bych chtěl ještě to prase ještě jednou jebnout přes prdel, jako. Padalo, že ho to plesklo lehce. Kluci, pojďte sem. Já vás poplácám všechny pořití. Dobrá, jdeme dále. Nyní jste v oblasti dostupný vzdušný úder. Takže tady je dostupný tedy vzdušný úder.
Tak, já to tady překontroluju, co tady všechno máme. Tady máme nějakou lékárničku. OK. Tak. Pak se tady je. Tak ten šel hodně rychle k zemi, ale... Ten taky někam letí do prdele. Tak jo, zóna s protiletadlovými kanóny. Pokud se budete nacházet na místě s aktivní protivzdušnou obranou, použití vzdušného úderu bude zablokováno. Jasné, zničte protiletadlový kanón pomocí výbušnin. Za každý zničený dostaneme jeden žeton a za kanón nám dají 3 žetony. OK, to je super. Tak, a já se mám dostat dolů. Můžu skočit tam vůbec dolů? Nic, jdem to zkusit. Wow, tak ale tohle to bude hodně brutální smrt. Ne, dobré, v pohodě, byla tam voda. Tak to jsem vůbec netušil. Tak počkat. Poplaveme sem. Jako nerad bych si tam rozbil držku. Tak, koukneme, co máme tamhle. Nemáme tam nic. Tak jo, lapače s propagandou. V celé džungli jsou ukryty lapače s propagandou. Můžeš pomoci válečnému úsilí, blablabla, demorilazy. No, víte, co jsem chtěl říct, sami jste si to chtěli přečíst. Tak jo, přátelé. Nikdo tady není, je tady ten lapač, nebo jak on se to jmenuje, pojď sem slípka. Vždycky jsem si přál zabít slepici, vole. Pojde. Tak, co pak to tu máme? Tak to zničíme, vrhací nože, ale. Tak tohle z toho budu potřebovat. To se nám hodí, kolik mám šípů. Máme jenom 4 šípy, no to teda není moc, ale tohle z toho je hodně tichá zbraň, přátelé. Oh shit. Tam je pan ve vrtulníku, nějaký Vietkong. Ne, dobré, ti letěli do prdele, Vietkongové. Tak jo, máme tady, co si už před náma nějaký úkol. Útok na řece. OK. Tak, máme teda, přátelé, na výběr, buď to uděláme stealth, nebo to prostě uděláme jako akci, abych to zkusil jako stealth. Tak počkej. Joj, tady jich je jak nasraných, takže počkat, toho máme osvobodit, to je ten jihovětnamský zajatce, dobrý, takže já si radši vezmu dalekohled. Kolik vás tu je, kluci? Jenom 4? To se mi nezdá. No jdeme to teda vyzkoušet. Počkej, doufám, že to tam doletí. Dobrý, první to má za sebou. A to byla slečna, ta už to má taky za sebou. Tak ještě tu máme další 2 parchanty a máme to pořešené, zatím v pohodičce. Hlavně na sebe teda nesmím upozornit, ty nekopej do něho ty hovado. Ty pičo. Oh. Oh shit, tak to jsem teďka málem, přátelé, posral. No jenom pojď, kámo. Ty pičo. Jo. Oh shit, takže nás zmizely ty perky, no tak to je škoda. A tak nebyl jsem odhalený, nestřílelo se to. Do prdele, to je váj. No nic, můžeme to teda si obnovit znova, ten naštěstí teda neskapal. Tak, běž do prdele, kámo. Máš mi nějaké informace? Útok na řeč, to je splněn, bohužel. Chytili nás, takže máme smůlu, nebo já mám smůlu, přátelé. Takhle to teda dopadnout vůbec nemělo, ale bohužel to se stává. Já jsem tady na tohle úplně mám las. Tak, tu mám tu svoji tyč. Kolik jich máme? Máme jich 10. To by nebyl takový problém. Tak já nevím, jestli má cenu jít po cestě, nebo jestli... No uvidíme, zkusíme jít tady po cestě. Bunkr na pláži, objevené nové místo bunkr na pláži. Podíváme se na mapku teda. Tak jo, tady máme cosi nahoře. To jsou asi ty děla, a že bychom šli zničit to dělo a potom se vrhli na bunkr na pláži. Jo, půjdeme zničit to dělo nejdřív, potřebujeme ten vzdušný úder. Tak, já doufám, že tady nikdo v okolí, žádný Vietnamec nebo Vietkongčík není, co by nás jako mohlo nějak překvapit záhadným způsobem. Ale slyším je tady, jsou tady hovátka. Někde tady jsou schovaní. Doufám, že tady nejsou, přátelé, zákopy, ty blaho jak ve Vietkongu, protože to byla ta nejhorší mise, když si na to vzpomenu ještě teďka. No! Tak, jak to tady vypadá? Tady k nám něco hoří? Aj. Máme tady, prvního Vietkonga vidím, dalšího. Tak, tady nikdo není. Počkej, to je shooter? No nic, budeme to počekovat, přátelé, z vrchu.
Jo. Jeden, dva, OK. Zapalovač, u sestřelených amerických pilotů můžeš najít zapalovač, hledej te padáky, jasné, seberte zapalovač, přineste domů. Pojď, to by nebyl takový problém. Wow, tyhle, přímo do ksichtu, tak to bylo v pohodě. Wow. Tak jo, to jsme zvládli, to byl cajk. Tak jo, máme jeden zapalovač z kolikatí? Ze sedmi. Dobrý, ale přišel jsem o nože, že jo? Ajajajajaj, tady se někde něco děje. Nic, jdeme zničit ty posraný děla, co tam jsou někde nahoře, co tam mají větkončičí schovaní, větkongové schovaní. Tak já doufám, že jdu celou dobu správně, ale... No, mají to jako docela zajímavé, přátelé, vymyšlené. Aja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 j
Tak, tam co si hoří, tam asi spadlo to druhé letadlo, co se střelili, jak jsme to viděli na začátku záběru. Než jsem teda skákal tam do té vody, z toho útesu. Tak. To je Vietkong. Ne, to je strom. Těžká zbraň, jasný, to si vezmeme, to je asi určitě to, co hledám já. Jasné, že jo. Tak, já jenom doufám, že jich tady nebude moc, ty blaho. Protože já nemám moc nožíků. Ale tak jako něco házet furt můžeme, že jo. Ale já bych to chtěl udělat jako stealth akci. Zlikvidujte protiletadlový kanon NVA. Stanoviště je bla bla bla. Kanonu chrání vzdušný prostor celé oblasti. Pokud je dokážete zničit, získáte. Jasné, že si můžeme zase vyžádat letecký úder. No, tak si to teda pokusíme udělat potichu. A si potom můžeme když tak vyžádat ten letecký útok, no. Protože ono se toho šikne, ono je to strašně dobrá věc. Oh shit. Tady je první pán. Na, kamo, tu máš něco? Oh shit. Tak, tu je další pán. Dobrý. Tak, další pán je mrtev. Počkej. Wow. Nice, v klidu. Počkej. Vás je tady více, kluci, jo? Wow, já jsem se netrefil, ty kokot. Dobrý, cajk. Tak jo, jdeme si pozbírat čipy. Mám tady šipy. Tak, tady si můžeme cosi počíst. Zpráva od velitele. Zpráva po akci 10.22, 15.00 hodin. Zautočili jsme na nepřátelské útočné letouny v sektoru. Jeden letoun byl zasažen a zničen. Dva padáky byly spozorovány na západ a na jihozápad od naší polohy. Padák je na AZ přistál na druhé straně řeky. Poslal jsem hlídky, aby našli a zajali nepřátelské letce. Podám další zprávu, až piloty najdeme. No, já si myslím, že piloty už nenajdete. Protože oni jsou všichni už mrtví. Tak jo, jdeme se teda tady. Oh, ty vole, tady toho je. Tak, máme teda nějakou tu výzbroj už konečně. A ne, já si to radši nechám. Tak, tady máme cosík. Tak, to nepotřebujeme. A teďka jak to zničit? Teďka potřebuji ten šíp. Máš někde v sobě ten šíp? Dobrá, přátelé, takže dáme si tady tu C4. Hop to tam. To zkusím teda odpálit, půjdu radši dál, ale já se náhodou neodpálím. Hey guys, scratch one AA gun. Dobré, super, první dílo je přátel za náma. Těžká zbraň splněno, ale oni nás tady asi malem chytli. Ne, dobré. Ajajajajaj, tady jsou další Vietkongčíci. No nic, půjdeme se teda tady svést dolů. Wow, shit. Dobrý, můžeme tam vyskočit, tak to jsem vůbec netušil. A půjdeme tedy udělat další úkol, no. Čekat, já nevím, jestli je dobrý nápad jet až tam dolů, ty blaho, co když tam nějaký Vietkong bude. Ty vole. Oh shit. Tak to jsem posral. To jsem vážně netušil, že tam nějaký Vietkong bude.
Tak, dobrý, v pohodě. Další pán to má za sebou. Ty vole, kolik vás tu je, vyhovara? Oh shit, tak ale tady je jak naprcaných, jako neříkám ani půl slova. Ne, to jsem nechtěl, lékárničku, pane bože. Co tam řveš, umřeš. Tak, ještě jeden. Vy hovátka jedni. No pojď nahoru, máš tady kutí. Dobrý, v pohodě, no, tak to jsme pořešili, ale nebylo to stealth. Ale tak jako vůbec nevadí, já si myslím, že to zvládneme potom dále, nějakou tu munici máme. Dobrý, jdeme teda dál. Byla to teda hodně velká ptákovina, co jsem udělal, já se podívám, jak to tady vypadá. Tak, máme tady nějaký další vězeňský tábor a potom tady máme dům na pláži, tam se samozřejmě asi musíme jít podívat. Vrak stíhačky, to jsme myslím prohlédli, ne? A to je ten kanon ve skalách, jo, dobrý, OK. No nic, zkusíme ještě se tady dostat tady tímhle s tím směrem. Já si to tam označím. Jo, to je na druhé straně, takže já si myslím, že už si tam můžeme svést. Když už jsem to tady tak jakože suprově posral. Proč idiot? Oh shit, tak to jsem zrovna nechtěl takhle na sebe upozornit. Mohl jsem to udělat stealth, ale tak bohužel. Zase moje idiotská věc. Tak máme plno, přesunout tělo, to už nemusíme dělat. Teďka se nám to, přátelé, určitě strašně šikne. Protože já jsem to tady chtěl odpálit celé původně. Co pak to tu máme? 118 metrů. Zajištěte tábor. To nebude problém zajistit tábor, ale tady bude problém, kolik těch parchantů tady je. Tak jo, tak to teda půjdeme ještě potichu. Zkusíme to. Já to zkusím označit celý. Tak, tam máme jednoho pána. V pohodě. To je nějaké divné, ne? Že by tady byl jenom jeden pán. Ne, tam je další pán. Jo, to se nesmí spustit. Jo, tam je další panáček. No nic, zbavíme se nejdřív tam toho pána. Pokud to půjde, no i když počkat, já to zkusím vzít tady ze spoda. Třeba to půjde. Tak jo, tady jsou tři. Není jich tady nějak málo. Na takový obrovský tábor jenom tři. To se mi nezdá tady, to se mi nelíbí, přátelé. Tady bude fake jak svině. Nic, tak zajebeme první tady. Tyhle z ty dva. Jo, klece, že můžeme vypustit ven. No, jako ono by se to možná šiklo, ale... Že bychom vypustili černou pumu. No, nejsem si jistý. Tak, tam je další panáček na holení, takže vás je tady více, jo? Jo, toho máme zachránit. Zachraňte svoji četu. Vaše četa byla zajata a i členové převezeni na různá místa v oblasti. Najdete, osvobodte je. Osvobození vojáci vám pomohou při útěku. Joker, Moses a Křupan. Potřebuji vaši pomoc. Mějte se ale na pozoru, pokud zemřou, zůstanou mrtví na pořád. Oh shit, tak toto jsem se, přátelé, asi neměl pouštět. Já to teda zkusím. Já ho teda vypustím ven. A budu doufat. Že to teda nějak přežijem, no. No bo jakože ten, koho potřebujeme, aby to přežil. Hej. On zrovna dělá, vole, do toho, koho mám zachránit, ne? No tak to by tě normálně pojebalo. Ou, tam je pán nahoře jeden. Dobrý. U těch pánů je do prdele více. To je nic, tohle nebude stealth akce. Ty vole, ona mi dělá přímo do něho, vole. Tak je tupá ta kočka.
No pojď, kamo. Dobrý, přímo do hlavičky. Dobrý, takže jsme to osvobodili. Fuj. Tak tohle z toho byl hodně velký pruser, musím uznat. A hodně velké štěstí, že ta kočka nám nezabila toho, koho jsme měli zachránit. To by bylo trošku velký fej. Oh shit, dop. Typičko. Wow. Oh shit, to se nemělo stát, toto vůbec. Tak jo, přátelé, takže mám si to zopakovat ještě jednou a jakože trošku mě to nasadalo, protože by mě zajímalo, kde ten idiotský cripple byl, že mě jakože plesknul s tím granátem, když jsem osvobodil tábor. Takže si to zopakujeme ještě jednou, bohužel, omlouvám se všem, ale tak jako budíš. Tak, 1, 2, 3, 4, tak tam je někde nahoře to hovátko jedno tupí. Jakože... Ono by to stálo za vybombardování, ale co když ho zabijou? A já ho potřebuju živýho, to je ten problém. Nyní zase tady trošku pohnu, ať mi neuteče daleko. Dobrý, v pohodě. No, kočku vypouštět nebudeme, už to nemá cenu, protože ta kočka je tak tupá a že blbá. Jo, jasně to chápu, dobrý. Oh shit, tam je jeden nahoře, to se mi moc nelíbí. Tak, zůstan s tou svačinkou dole. Tak jo, tam máme toho dalšího pána nahoře. Jo, ten už nám lze dolů. Oh shit. Dobrý, dobrý, takže jsem se netrefil. A trošku začíná být pruser, že už jsem to zase posral. Oh, tak nevadí vůbec. Tak, pan si tady myslí, že bude stát za kulometem? Panáčku, pro tebe mám takové jedno krásné překvapení. Počkej, až tě najdu. Tak, v pohodě. Ty vole! Jako vážně? Tak to je pěkně v prdeli. Ty pičko, tak to jsem nechtěl zrovna. Dobrý, ten si lehl. Ne, takže tenhle si nelehne. Ty půjdeš, kamaráde, dolů. Dobrý, takže já ti to vysvětlím jinak. Dobrý, v pohodě, vězenský tábor osvobozen. Znova. Tak a teď mě zase nějaký hova dopleskne. Firebase Echo. This is Python 2-5. I've neutralized an enemy camp. Oh, tak to jsem ne. Hlavně to nebudu mačkat. Tak, dobrý. Jeden panáček je mrtvý. Dobrý, další panáček je mrtvý. Tak a další třetí panáček je mrtvý. No, tam máme tu čiču. Tak ho osvobodíme. Zajištěn tábor. No nic, já nebudu nic zapalovat tady radši, protože by to mohlo dopadnout špatně. Vezmeme si to. Tak, zkontrolujeme, co tady všechno máme. I've got Private Chavez with me now. He's alive and well. Outstanding, Python 2-5. Tak a nemáte tady náhodou, přátelé, nějakou novou zbraň pro mě. Nechci brokovnice. Unik z vězení splněno, super. Tak jo, ježiš, to jsou žoldneři. No, jak to známe z Far Cry, tak je nám to úplně na ovno nějaký žoldneř. Ale. Tak jakože určitě tuhle tu si vezmu. Mhm. No nic, kamaráde, děláme to jednoduše s tebou. Tebe pošleme pryč. Přátelé, pokud se ti videjko líbilo, sdílej, lajkuj, komentuj, když tak za ne odběr, nezapomeň na zvoneček. Já se na vás budu těšit u dalšího pokračování, také když tak koukni na Facebook nebo na Twitchi, kde vysílám. Tak se mějte, čau.